Tohle video je vzkaz pro televizi Nova a pro ty sračky, co vysílají. Takže doufám, že tady na to kouká někdo z televize Nova a pokud ano, tak ti vzkazuju, že jsi kokot a že všechno, co vysíláte, je totální sračka a vůbec by se to nemělo dostat na povrch. To, co píšete na internet, není možný. Kvůli vám, vlastně kvůli celé televizi, kvůli všem, prostě zpravodajstvím všude to je stejný. Nekoukám na televizi 2 roky, protože mi je blbě z toho, co naříkáte. To, že svádíte například hry prostě na kluka, že zabíjí lidi a že za to můžou hry, je pičovina. Prostě to je ta největší chujovina, co někdo může vymyslet. Je prokázaný, že hry za to nemůžou, může za to osobnost člověka, ale vy furt, že za to může hrál před smrtí hru, tak prostě za to určitě může hrát a případ je vyřešen, policajti ho zabili, ale to je všem jedno. Všichni řeší jenom, že byl hráč, že mu bylo 17 a že vůbec neměl řídit. Ale vy si to přeberete tak, že prostě nakládáte lidem takový sračky jenom z toho, abyste měli prachy, ale je vám jedno, co si o tom pak myslí třeba rodiče, nebo prostě ty, co ho znali. My si o tom myslíme, že to totální sračka, protože my jsme ho znali. A víme, co to bylo za člověka a tohle by prostě, co jste napsali, je strašná chůvina. Prostě neumím se vyjadřovat, mě je to jedno, řešte mě kvůli vzhledu, řešte mě prostě jaký jsem, že jsem mladý, že tomu nerozumím, mě je to jedno, já mám v hlavě aspoň něco, na rozdíl od vás oveček, co furt sledujete televizi, furt jste při ní, už jsem to poznal. Napsal jsem vám příspěvek na zeď, mám tam přes 1100 lajků, takže v popisku máte odkaz, když tak mi to lajkněte, napište tam svůj názor, určitě tam napíšete hate názor, na to čekám, to mi je úplně jedno. Zase si budu myslet, že jste prostě z televizí, jako je to vždycky normálně, protože lidi jsou strašně ovečky a to, co se řekne v televizi, to prostě je pravda a to prostě tomu věřím a je to vyřešený. Takže přečtěte si to, doufám, že mě smažete YouTube, doufám, že mě smažete Facebook, doufám, že mě zažalujete, do vězení mě dát nemůžete, protože mi je 16, takže si naserete kluci, ale vím, že o mě napíšete článek, pokud jste tak debilní, pokud nejste, tak ho nenapíšete a určitě mi jedno z toho bloknete, nebo prostě tohle video bude zamítnutý, s něčím prostě smazaný, YouTube bude blokovaný, všechno, vím to, už se to stalo někomu, takže já se s váma loučím a prostě to, co tam říkáte, není možný, mám strašnou podporu lidí, chci aspoň dát několika lidem, třeba 20, je mi to jedno, chci jim dát za pravdu, že prostě ta televize nemá cenu. Jestli je podle vás správné, pan Novák našel kilometrovou houbu, tak si utřete prdel s tou houbou, protože tohle nás nezajímá. Radši prostě vy udělejte to, že nebudete třeba měsíc koukat na televizi vůbec, nebo vůbec už ji nezapnete. Já třeba na ní nekoukám 2 roky a jsem spokojený. Jsem na internetu a jsem šťastný, nepotřebuji nic, chodím ven ze psem, jsem spokojený. Choďte ven ze psem, choďte ven, prostě projít se do lesa, je tam pěkně. Vypněte televizi, nekoukejte na ní, nekoukejte na Novu, třeba si puste Primu Cool, já nevím, to je rozhodně lepší program než tady to. Tam vám aspoň nemluvím také sračky na Prima Cool, protože tam žádný zprávy nejsou. A já nevím, prostě serte na televizi, nekoukejte na to, protože to, co je za, vlastně tam za sračky, vlastně, řekněme si, hraju Mária a je ze mě násilný vrah, protože v Máriovi si skáče nepřátelem na hlavu, takže vlastně za 10 let budu nevinným lidem rozkopávat hlavy. Tohle je přesně to, co vy píšete v článkách. Tohle je přesně ten důvod, proč jsem nasranej. Už mě to sere celou dobu, ale tímhle, co jste napsali o Martin nebo o Martinovi, tak prostě tím jste mě totálně vytočili. Nasrali jste celou YouTube komunitu Česka. Prostě je nás tisíce a kompletně jste nás nasrali. Je nás víc než 1000 samozřejmě. A prostě my s tím chceme něco udělat a nevíme, co s tím děláme, třeba nic nevíde, je nám to jedno, ale chceme dát pár lidem aspoň prostě do hlavy něco víc, než tam mají teď tam mají televizi Novu a my jim chceme dát něco víc do hlavy, než vy jim tam sázíte, protože vy jim tam sázíte totální sráče, prostě, který vy serete doma na hajzlu, když se nudíte na notebooku, prostě, jo. Když je 18 večer a vy už chcete jít spát, žerete si u toho salám a píšete články, které jsou úplně na hlavu nasraný. Napište si tam článek sválně, jestli vám umře dítě. Napište si tam úplně stejný článek, co jste napsali o Martinovi. Chtěl bych vidět tu redaktorku, co to psala, nebo redaktora toho vymaštěného, prostě co to psal. Chtěl bych ho vidět, kdyby se to stalo jemu dítěti a co by o tom psal. Určitě by to nenapsal přesně tak, jak to napsal. Takže lidi, nekoukejte na televizi, nekoukejte na Novu, nekoukejte na žádný zprávy, prostě třeba si jděte na Primu Cool, třeba na ČT2, tam taky, nevím, tam dávajte dokumenty, nebo jděte ven, televizi nepouštíte, čtěte si radši něco na netu, třeba AC24, nějaký ty revoluční, prostě ty, kde píšou pravdu, kde neserou sračky, jako se sere na tn.cz, který vám padá, i když ho žádný hacker nesundává, prostě nevím. Česká republika, prostě toto není možný, toto se fakt děje v Čechách. Tohle, já prostě doufám, že
ty, co pracují v televizi, až budou prostě umírat, že umřou pomalu a bolestivou smrtí, protože tohle, co píšou, si zaslouží hledat tak do pekla, ne-li někam hůř, jestli něco hůř existuje, tak jděte prostě tam. Vy se do nebe nedostanete. Nejsem věřící, pište si do komentů, že jsem srát, že jsem mladý, mně je to jedno, já jsem řekl svůj názor, doufám, že to budete sdílet někdo normální, takže to sdílejte na Facebooku, ať to vidí co nejvíc lidí. Třeba ve mě hejtovat ještě víc lidí, mně je to jedno. A já se s váma loučím a televize Nova, vyserte si oko, doufám, že skončíte co nejdřív to půjde a čest.